Takže čau lidi, vítám vás u mýho druhého dílu z Minecraftu. No, a tady je náš nedostavěný baráček. Jak jste mohli vidět v tom prvním díle, že jsem ho stavěl. Tady máme luxusní dvoře. Jsem si říkal, že teď takový baráček je divný, protože on nám jak vybuchl tady creeper, tak on to tam nám zničil a nebyly nějaký bloky. Tak jsem si řekl, že natočím video, jak třeba budeme těžit, budeme stavět ještě něco, dostavovat a dneska bych asi udělal farmu. Takže a když tak mi napište do komentáře, jestli si tyhle dveře mám nechat nebo ne. Tak jsem se už do toho vrhl. Takže meč budeme potřebovat. Počkejte, nemám milou nebo ne. Protože ona tady Segra hraje na notebooku, tak ona si vždycky dává milou. Luk teda bychom nepotřebovali, ten krumpáč určitě i kameny, lopatu, sekeru taky, kdybychom našli ty dvě. A louče taky určitě. No, jo a ještě něco. Dobrý. Jak to vyšlo? Berem. Zase. Takže jo, kdybych ještě udělal ty doly. Nebo já bych si zatím tady takhle jenom koukal. Creeper. No, bohu tady. Ty nebouchneš, kamaráde. Jaj! Dobrý. Tak. Koukneme si tady. Stejně. Tak asi začneme. Jde vedle domečku. Ne, tady je láva. Tak tady bych začal. Nebo ne. Začneme tady. Počkejte za chvíli. Jo. Je to vedle baráčku. Zase mám to v češtině, ježiš. No, Segra to furt tady přepíná na češtinu. Prosím, ať odpovídá. Prosím. Jo. Dom. Už tak moc hluboko. Kdybychom ještě vůbec něco i našli. Po cestě. Počkejte.
pustíme. No, tak za chvíli tady vykopáme. Jinak taky bych potom to mohl přestavit tam, kam jsem chtěl dát ten kámen, tak jsem ho tam dal. Dám nové intro. Zatím si ještě nebudu vyrábět, ale určitě si nějaký vyrobím. Takže to je dobrý. Jo, a možná, že dneska ještě natočím, že si dám ten. Oj. Počkejte, že dám ten mod. Ty si můžu vzpomenout, jak se jmenuje. Můžete podvádět toto. Jo, železo. Bych třeba budoval, jsem si postavil takovou arénku a vy byste si koukali, jak to stavím. Určitě to asi zrychlím. To by bylo lepší. Už mám vás taky. Určitě to zrychlím a teda jestli se to povede ta video, tak to by šlo, tak to bych dal, ježiš, myslím, že tady kam, tak to bych dal na YouTube. Jinak taky jsem říkal vždycky naposled, když jsem už ukončoval video, ať mi píšete do komentářů, co mám prostě hrát a natáčet. A dneska ještě, že natočím, možná jestli budu mít čas, Zero Hero. To určitě znáte, to je skoro jak Shake and Fidget, ale to je jiný. Pro mě je to lepší než ten Shake. No ale Shake je jako, neříkám, že Shake je úplně blbej, ale pro mě asi je lepší ten Zero Hero. My jsme už toho bedrocku, jo. Tak tady to takhle Oj. Jinak taky bylo štěstí, jak jsme našli ten, našli chrám. To bylo v tom prvním díle. Jo, redstone, ten se mě určitě hodí. Tak to je hodně. Takže můžeme se začít hledat diamanty. A nevím, jestli to mám zrychlo, ale to asi teď nebudu zrychlo. Furt ty videa jenom zrychluji, když něco dělám, abyste si to taky užili. Jinak taky asi bude naposledy to intro. Mě prostě tohle ze všech nejvíc líbilo, tak jsem si vybral to intro. Určitě ho nějaký youtubery mají, ale ty známý, to nich jsem to nich jsem to neviděl.
byl rád, když jsme narazili na diamant. Ne, tak to ne. Já to teda zrychlím. Až kdy budem to až když budu u toho svýho baráčku, tak to zase zpomalím. No ne, prostě zpomalím a už jako, že už to nebude zrychlený. Tak sledujte to. Kurňa. Ne. Tak tohle asi už určitě nepřežiju. Nahoře je creeper. Dobrý. Díky, Lenor. No, taky jsem neměla to. To jsem měla. Taky skeleton. Tak to jo. Jsem si jich ani nespočítal. Spočítám si to ve videu, kolik to bylo proti mně. No, tady jsem rozbil skoro, ať bych si rychle vlez do baráčku. Nemusel jsem to rozbít. To je jedno. Budem si to ještě s nima rozdat. S nima. Už jsem se ním. Tak toho jsem se ním. To jsem se ním nebal. To jsem se ním nevšiml. No, takže tady nám bouchly dva creeperové. No, bude stačit ten stak určitě nebude stačit. Protože já to tady nechci mít takový rozkoření. Jinak taky jsem ještě přemýšlel, že možná, že už natočím taky. Jsem byl vyčistil kompa, tak teď si už vůbec nevypíná, tak by se to mohl dát. Tady musíme vypadat. Aha. Dobrý, zajímavý. Bychom měli ještě udělat na koupec. By stačily. A teď bych ty pece asi bych je dal sám. Já jsem ne. Jo, jsem tak. Já bych potřeboval vypálit. To je písek. To určitě rozboříme. To by tady nemělo být.
nějaký jiný dřevo. Jo. Pravděpodobně. Já nevím. To záleží na vás, jestli budete chtít. Tak. Šťastné. Já se zatím budu nejvíc vyplávat, tak to sem dám. Sem bychom mohli zlato, a sem železo. Takže, no ještě jedno. Tak, mám jich 6. To vykraftí. Oj. Tak máme, už nevím, kolik máme kostiček. Myslím, možná bychom ještě mohli tady tomu díle najít pejska. A to bychom si museli udělat kompas. A kompas máme, ten si možná, že už udělám už teď. Tady. Abych si myslel, že tam bude ty suroviny, prostě železo, smaragd, zlato a takový. Jo, a redstone. Tady železo. Jo, redstone. Tohle tam už nebudeme potřebovat. Jo. Co mám zapomněl to? Dřevo máme. Jo, už máme 21 kostiček. Za chvíli si uděláme prut. Tak, teď pískovec tam někam jinam. Dobrý. Jsme to tady taky tohle mohli opravit. No to už stačilo. No, tak bychom tam ještě dali jednou vypalovat. Aby jsme jich měli 18, bychom to mohli vykraftit 3krát až. Protože 3x6 to je 18. Nebo bychom si mohli už tak dělat, ale teď bychom natěžili ty suroviny a to, tak já bych asi teď chtěl dělat asi zahrádku, tu farmu, teda zahrádku, meč, hezký, nebo ale radši se vezmu, sekeru určitě a krumpáč, jo, a ten, no, počkejte, jsem mi zapomněl, jak se to říká, to je prostě jedno. No a semínka. A ještě si potom musím. Jo. Lopatu. A tak. Bych asi dal ještě nějaký to dřevo, no teď nevolím. Jo. Určitě tady. Bych to dal skalené. Tady už máme načitý kamen. No, potom si uděláme ještě kyblíky. A kde bychom měli teda
Tady máme ty doly. Tak, farmu bude mít, teda zahrádku bude mít teda tady. Ještě mám nějaký semínko. To by asi stačilo. Můžeme začít tady. Ne, tady. Musíme ještě načíst tam holí. Jo. Takže zatím by se mi udělal takhle. 3, 4, 5, 6. 6. Ještě asi takhle. 6. Sem by se chodilo. Ne. Tak asi já dám ještě vypalovat tady okna. Teda na písek tady. No, takhle bych to dal. Tak bych to asi zavřel. Protože okolo tady takhle asi bude ten. Prostě bude skleník, tak menší. No, ještě bych to mohl zavřít. No, tohle už je moc, tohle. A teď to jenom spojit. No, tohle. Tady by asi rostly takhle bambusy, takhle. Tak. Oj. Jsem si šel vyspat, ale nemáme žádný jídlo, co? Potom ráno bude mít steak.
tady tomu dílu už nestihnu opravit baráček. Ještě 1, 3, 5, 7. Ještě 7. No, přesně. Tak. Přesně 7. Tak, synka máme. Jdeme dělat kyblík. To jsou jenom 3 kyblíky. Tak, 3 kyblíky by měly stačit. Oj, co ne. Oj. Ale pro mě si to tady musíme ještě udělat. Takže, jak jsem říkal, tak tady bude bambus. Takže tady už ho můžeme dát písek potom. No. Já mám nápad ještě. Budeme si potřebovat 4 kyblíky vody. A nebo ne. Asi budeme mít jinou formu na bambus. Takže tady budou asi brambory a mrkev. Takhle máme vodu. A takhle vodu. Ještě musíme dělat nekonečný zdroj vody. A tady bude třeba pšenice a nevím co ještě. Možná, že tam nebude bambus. Počkejte, za chvíli jsem... Anebo... Počkejte, za chvíli... Takže jsem tu zás. No a už jsem to postavil. Je to tak. Už tady máme nekonečný zdroj vody. Jsem tady. Už zasadil semínka a tady je brambora. Ještě mrkev. Tu musíme najít vesničku. No, abych šel udělat dveře. To uděláme z dubu. Tak. A mně se tady tak moc nelíbilo, že tady je ta tráva, tak já jsem přemýšlel, že asi... No, teď jsem asi... Mi to došlo. Přišlo do palice. Tam dáme kámen. Nechceme dám hlínu. Fuj. Oj. Tak. Joj. Takže už máme hotovou. Uj, tu zahrádku, mini zahrádku. Tak, teď bych si šel, no vlastně. Tak asi. Já nechci, teď bych zemřel, tam je skeleton. Počkejte, za chvíli jsem tu.
Jo, já jsem to a když jsem přišel, tak už zase zombík zabil. Se pomstil. Ty si. Chceš projít? Já narvu se skeleton, jo? Co je? O, kravička. Tebe si vemu domů. Jo. Dobrý. No, až další, prosím, co? Ne, jo, nemůžu. Slendák. Slendák. Se bojím. Takže, no, už ani nemusím jíst. No, spí. No, nezabil zombík. Teď bych asi šel chytat ryby. Už se nepamatuju, co jsem říkal předtím, tak asi jdu chytat ryby. No. To všechno nebudu potřebovat. Tím. Musím potřebovat. No nic, ale to musíme. Jeden steak a uděláme si z toho prut. Ježiš, ještě potřebuji ještě jeden ten. Jsem si to ani nevšiml. Ještě potřebuju, ještě potřebuju jeden styk. Takže budeme chytat. Jsem se rovnou najím. Takže budeme míst jenom ryby a já bych šel někam, jo, sem. Jsem zvědavý, co bychom chytili. Oj. Co to bude? O, velká ryba. Losos. Dobrý. Počkejte, rychle, to je jenom... Tak. Snad někdo tam. Jo, až teď. Ryba. Tak to jo. To by šlo. To je doba. Ještě se to... Další ryba. Teď půjdeme takhle. Uj. To jsem si asi splet s tím. Tomu říkám vodítko. Ale no to je i takový vodítko. To laso. O, ryba. Losos. Máme 2 ryby i 2 lososy. O, tam je džungle. Tam bychom si potom mohli ještě povítit. Záleží, kolik už natáčíme. Ještě tady chytím ještě jednu. Tak možná, že ani ještě nechytíme. No, ještě chviličku počkat. Jo. Sedlo? Cože? Tak to jo, máme koně.
Tak to jo. Tak to jo. Já jdu ještě chytat. Chci ještě něco chytit. Sedlo. Možná, že teď chytíme diamanty. Tak to jo, sedlo. Ty krása, teda šedlo. Sedlo. Ryba, teď chci ještě něco dobrýho. Třeba nějaký kalhoty enchantovaný. Nebo Prutu je ten Nike enchantovaný. Nike. Kdo má rád značku Nike, tak ať dá ten paleček nahoru. Další ryba. Pozri. Něco novýho. Další ryba. Tady asi už nic nového nechytíme. Ještě rychle uděláme stáj pro našeho koníka. Ale nemáme jabko. Možná, že máme tam nějaký. Co to je? To je nějaký jídlo taky. To je taky nějaká... Já nevím. To je nějaká ta ryba. Si za chvíli kouknem. Jsem to ještě... Jo, to je asi ta... Jak vás to otráví. Pak nevím. No, rybičky, dělejte. Nebo diamanty. Pojďte ke mně. No, dobrý, leknin. Já vím, kam ho můžeme dát. Ještě víc bychom potřebovali leknínu. Nebo bychom mohli mít prasátko. Budeme mít prasátko i koně. Ale musíme ještě koupit, musíme chytit víc těch sedatel. Ryba. Takže už máme 6 ryb a 4 lososy. Jedno sedlo, jednou tutou a leknínu.
No, mísa. A dobrý. No to by asi stačilo, jestli kouknu, kolik už natáčím. Jo. Tak teď to rychle zrychlím, ať uděláme. Počkej, ale já se ještě kouknu, jestli mám vůbec to jablíčko. Máme jabko? Ne. Ale vyrostlo už na ta pšenice. Ne. Tyjo, to je nějaká ryba. Taky si zkusíme sníst. Ta se nejí? A dá se. Ne. Jo, kam tenhle letník dáme? Dáme sem. Sedlo dáme sem. Puf. Fair. Fish, co to je za ryba? Oj. No. Jo, jen mám hlad, ježiš. Jsem dobrý. Máme TNTčka, vždy. Jet, ryby. Jedna tady. Losos tady. Tohle je naše vzácna. Ne, ty ne meč. Ne, meči taky už jich hodně zabil. A ještě krumpáček. No, tenhle jich tak moc nenašel. Ještě vůbec nenašel. Tohle je moje vzácnost. Nebo pro koníka tu stáj asi už uděláme v dalším díle. Nebo už bych. Počkej, proč bych musel dělat stáj? A teď můžeme dělat ten plot to. Ale ne, to si ne. Takže. Doufám, že se vám toto video líbilo. Druhý díl z Minecraftu. Když jo, tak nezapomeňte dávat lajky a odběry a psát do komentářů. Čau.